Z kulturáku do obyváku, tak se jmenuje cyklus online koncertu, které pořádá Vsetínský dům kultury. Jako první se divákům na internetu představila 25. února kapela Dareband a počty sledujících překvapily všechny. Na to poprvé jsme byli opravdu překvapeni. Já jsem teda čekala, že to bude kapela, Dareband bude kapela, která to odstartuje opravdu pompézně, že tam sledovanost bude, ale tak obrovskou sledovanost jsem opravdu nečekala a nikdo z kulturáku. Do dnešního dne má koncert více jak 9000 shlédnutí na YouTube a projekt chválí i vedení radnice. Na otázku, jestli městské akce půjdou tímto směrem, jsme dostali tuto odpověď. Bereme to spíš jako alternativu v současném situaci, která je, která teda příznivá pro kulturu není, ale alespoň nějaké drobné světelko na konci tunelu jsme chtěli divákům a lidem zprostředkovat. A to se povedlo na celé čáře, už teď se totiž lidé zajímají o datum dalšího online koncertu, který Vsetínský dům kultury plánuje. V tom nejbližším termínu, což je 11. března, vystoupí Kamila Poloniová a Daniel Jakubík, což je dvojice muzikantů. No a ty další termíny máme rozjednané, takže já ještě nedokážu říct přímo termín spojený s účinkujícím, ale jednáme o Jazz Heads and Vocals, vystoupí někdy v průběhu tohoto cyklu Kačka Mrlinová a spol. Jedná se z Natty and Jens. A třeba taky se Zdeňkem Hrachovým a kapelou Fleret v různé sestavě uvidíme, jak to dopadne. Pro Vsetínské DKčko je pořádání online koncertů v lockdownu výzvou a křestem. Dodržovat se totiž musí protiepidemiologické opatření, jako jsou rozestupy účinkujících, respirátory, kde to jen je možné, a jedná se také o testování všech, kteří se podílí na realizaci. To všechno proto, aby kultura ze Vsetína nezmizela.